Barunka ještě s panenkou si šeptá. Vřetena stromů, slunce nabíjí. Děvčátka se nikdo neptá a tak vdali ji. Tancovala krásná pana celičkou noc mezi jiřinama. Hluché květy, nikde vůně. Nožky tančí, srdce stůně. A pak z rána toho rána zašel pláčem z kovu vlas. Dvířka zámku rozlámána. Viď, ty bys ráda umřela, Barunko Němcová. Sedí smutná paní, vyspravuje šatky, zimou stonavá. Kam pak zašel pán Bůh, kam šel na oplatky, že je nedává? Sedí smutná paní, vyspravuje paty, kouzel plný dům, jezinky ji mučí, rarachové skučí. Vyspravuje šaty příštím básníkům. Sedí smutná paní, vyspravuje sukně. Noc v ní hnula se. Boží muka v poli netrčí tak smutně. V tom zlém nečase. Devatero hlav stěla bídě sama. První kouska chleba není. Druhá, co na sebe vzít. Třetí, nářek dětí z nachlazení. Čtvrtá, jak zaplatit byt. Pátá, bodky na dranc rozbité. Šestá, z uhlí spálen prach. Sedmá, kdy pak ten dluh splatíte? Osmá, nemoc v útrobách. Devátá je láska za horama. Ale pán Bůh chodil za ní s pokladničkou, jak už chodí za chudáky. Dere se paní houštím horečky. Už ruce stydnou jí. A první stránky babičky přes pelest padají. Na každou chybu ještě naplakala. Pane, to není věčnost babičky. Kam místo tečky ale slzu dala, ta zůstane tam navždycky. Dál bloudí paní lesem agonie. Milostný dopis oheň vzal. Muž ten a ten si šťastný žije a stydí se, že lhal. Noc tehdá šlápla na housličky všemu, co živé je, a zpívá. A od těch časů sedá u babičky, komu se v srdci stmívá.
poutníkovi. Svatý pokoj schránce lidské, ale na hrob dej jí přec její květy heraldické, bodlák laskavec. Paní, o vaši smrt vyrostla naše sláva. Kdo chudý je, ten vždycky dvakrát dává. Paní, hradu řečí naší dobíla jste rázem a do výšky hnala co skřiveno mrazem. Paní, jak krahulíky létat učila jste věty. Vy uměla jste umět neuměti. Paní, tišila jste nářky dravě vzrostlé bědy, když vtahování vírem jsme křikli naposledy. Paní, nebylo by bez vás vzpoury veršů našich i prostoty mocné, skryté v očenáších. Paní, v dětské tváře řeči rumněnce jste hnala a poslední sladkost též jí darovala. Paní, hloubavá zem cymbál lípin rozeznívá a smetana sám si vámi, paní, zpívá. Paní, když vám drápky vrásek stáhly čelo k hněvu, sahala jste v kapsář dobrot po úsměvu. Paní, kolikrát vám tekla voda do střevíčků, sbírala jste rosu veršům na větvičku. Paní, jen nad lampou v noci ruce jste si hřála. Hladná, patrem věty slova chutnávala. Paní, od nerada šla jste k nebylu vším zlým, kropívala věcí jménem svěceným. Paní, pařížskem přikrčeným mateřština byla, až do hvězd jste jí křídly svými vyhodila. Paní, v nadhlavníku mluvy rodné kralující, jitřenko vykasaná, nad vlastí ještě spící. Paní, na nahotu řeči davší zprůsvitnění, oškubaným slovům vzpůrné perutnění. Paní, chlebem, plátnem voníte nám celá. Pohádkám jste ústa otevřela. Paní, přes ramínka zkazek, lněnou řízu dění, udívený příměr, sloves uzardění. Paní, stolístko naše, Bůh vám zlíbal víčka za den orlí, v kterém pro havlíčka paní koupila jste věnec, mučenky mu dala. Jak byla zem naše zakřiknutá, malá. Paní, nejchudších slov střelku stočila jste směrem cesty nejspásnější. Hrdě se jí berem. Paní, pláč koruny české srdce nám tak svírá. Kde by byla bez vás, paní, naše víra. Paní, matko naší velikosti, chraňte lid a země klín, až po srdce rozevřený řezem císařským.